Právě jsme přišli do Kobylského muzea, máme červené frňáky zvenku a tady to krásně voní, takže pojďme se podívat, co tady tetičky z Kobylí připravili. Ostatky, vaření povidel, šlapání zelí a spousta dalších zajímavých akcí, jako například nyní zabíjačkové speciality, jsou velmi oblíbenými v muzeu v Kobylí. Místní občané se schází z obce a okolí, ale také přijíždí lidé z celé České republiky. Nacházíme se v Kobylském muzeu na zahradě nebo na dvoře Kobylského muzea a pořádáme tady akci zabíjačkový speciality v muzeu. Začali jsme loni, takže je to druhý ročník a původně jsme ani nemysleli, že bychom to opakovali, ale v loni to bylo tak jedinečný a prostě tolik účastníků, že jsme byli rychle teda vězení, tak jsme si řekli, že z toho uděláme akci, která se bude každoročně opakovat. Přípravy trvaly včera skoro teda celý den, protože, jak víte, ta prase se zabíjat jako nemůže, jako tady na veřejnosti, takže jsme nakoupili jako už ta hotový nějaký kusy masa a dělali jsme z toho spoustu těch produktů, takže tlačenku, jitrnicový prejt, jelitový prejt, teďka děláme zabíjačkový guláš, teďka se tady ještě škvaří u škvárky, různý druhý buchet, který k tomu patří a samozřejmě polívka, ta, tomu říkáme prdelačka, nebo ta obarová polívka a polední polívka s knedličkama, ty prejty, to jsem říkala, výpečky máme s knedlíkem. Zatímco uvnitř pilné a usměvavé tetičky z Kobylí vydávaly hotová jídla a buchty, venku se vše ještě dodělávalo. Tady už se připravuje úplně speciální guláš, no a teď se podíváme, kdo vlastně ten guláš připravuje. A je to pan starosta Kobylí, takže pane starosto, vy jste specialista na přípravu guláše. Specialista určitě. Nejenom na přípravu guláše, ale toto je speciální guláš, zabíjačkový pro místní muzeum, takže myslím si, že bude výborný. Rád vařím guláše, jakýkoliv jídla, takže i ten gulášek si myslím, že bude vychucený. Když se na to podíváte, už se nám tam začínají dělat masný očička. Ono se vlastně říká, že muži jsou opravdu specialisti na vaření guláše. Či myslíte, že to je? Já si myslím, že i děvčata umí uvařit dobrý guláš a výborný guláš, záleží na úhlu pohledu. Tady ta akce se dělá ve spolupráci s obcí, tak kdo všechno se zapojuje? No tak hlavně se zapojuje rada obce. Od včerejšího večera jsme připravovali tlačenku, polívečky, chystali jsme si maso na výpečky, paštičku jsme připravovali samozřejmě, takže můžete ochutnat. No a dneska ráno vaříme ty pochutiny, které budou na oběd, to znamená škvárky teplý, uděláme gulášek. Asi bychom nečekali, že hlavním koordinátorem a šéfkuchařem vaření zabíjačkových specialit je pan učitel z místní základní školy. Mám to tady trochu na starosti, ty výrobky jako jsou hlavně jako pod mým velením, ale kluci mi pomáhají, takže jako perfekt. Máme celou dobrou partu. Co vás na tom nejvíc baví? Tak hlavně, že se setká jako parta dobrých lidí nebo rodina a jako baví mě to, no. Když se škvaří škvarky, tak to je opravdu náročná práce. Šéf jednoho z kotlů nám prozradil, že škvarky se musí míchat 3 až 4 hodiny v kuse, aby se nepřiškvařily. Tak odpolu jsme tady, bojujeme se sádlem a připravujeme škvarky. Tak ono jako já, když to vidím takhle, jak vlastně to neustále mícháte, pokud to tak mícháte odpolu jsme, tak to je super posilovna. Jo, plujem proti proudu a teďka už jsme někde na soutoku Dyje s Moravou, je to dobrý. A já se tam v jaké fázi vlastně teďkom ta příprava je, co, jak to pak bude vypadat? Tak vidíte, že už je tam hladina sádla, takže už je to mnohem jednodušší než ze začátku, tak ještě tak hodinku, ať to bude zlátnout a bude to dobrý. My jsme slyšeli, že i vevnitř rozjíždí nějaká zábava, takže kdo dneska bude hrát nebo kdo bude bavit lidi? No tak zábava máme kamaráda Honzu Grabce, heliungáře, který ta nesmí chybět na žádné naší akci a má nás tady v muzeu strašně rád, takže přijel podpořit tuto akci a hraje nás svou heligonku a bude tam veselo asi. Ale bude obcházet jak tady venek, tak ta vevnitř v těch dvou místnostech, tak něco pro zábavu. Dozrávají hrušky a vesňačky, lehni si mámi má, holuběnko si má, hele znamičky. Lehni si mámi má, holuběnko si má, hele znamičky. Takže odkud jste přijeli? Z Krnova. Jak jste se o akci dozvěděli? Včera, na včerejší akci, co byla ochutnávka mladého vína na hasičárně. Co jste si dneska dali dobrého, nebo co vám tady tak nejvíc chutnalo? No, tak už jsme měli prejc s bramborem se zelím, tlačenku s cibulí a ještě chleba s paštíku. A všechno je vynikající.
Opět nádherná akce klubu Přátel historie kobylí a obce kobylí. Co více si přát? No, přál bych si, aby ty akce pokračovaly hlavně. Aby jsme to nezanedbali, aby jsme se scházeli, aby jsme byli pořád pospolu, tak jak my to tady v kobylí umíme, takže já tady těmto akcím fandím a každý si najde ten svůj kousek volného času, aby se sem podíval, ochutnal a nejenom ochutnal, ale aby se i pobavil. Oni mají ostré nože, že ostré nože, hej, ostré nože. Oni režou až do kože, že až do kože, hej.